Tak, dovolte mi přivítat vás na tiskové konferenci po utkání 16. kola kooperativa NBL mezi UBSK Praha BK Opava. UBSK Praha nakonec vítězilo 81-69 a nejprve poprosil o zhodnocení toho dnešního utkání trenéra hostí pana Čutka. Tak my jsme nastoupili do zápasu dobře, byli jsme malo agresivní, soupeř byl víc v pohybu a první čtvrtina dopadla tak, dopadla. V druhé čtvrtce jsme hráli to, co jsme chtěli tady, s tím jsme přijeli agresivně a myslím, že ten první poločas byl si myslím, že dobrý z obou stran a my jsme šli s určitým vedením. Výborně jsme vstoupili i do třetí čtvrtiny, pak chytrý tah trenéra soupeře vlastně rozhodl celý ten zápas a pak už není co hodnotit. Už to byla taková nějaká holomajzna a nikdo nevěděl vlastně ani rozhodčí, ani hráči, ani trenéři vlastně, co se na tom hřišti děje. Já bych chtěl pogratulovat kolegovi, že to dotáhl do vítězného konce, popřál šťastné, veselé prázdniny, Velikonoce, ještě ne, ale prostě to je tak vše z mé strany, druhý poločas nemá cenu. Klobouk dolů před Jaromírem Bovačíkem, který opravdu to vzal na sebe, dal těžké střely a dal i šťastné střely, ale to už prostě tak nikdy nebývá. Děkuju, poprosím o zhodnocení asistenta trenéra, v druhé půlce hlavního trenéra, Honzu Pospíšila. Tak pro nás, přestože jsme všichni od začátku viděli, jak moc důležité utkání to je, jak jsme se na něj připravovali 7 dní, tak jsme rozhodně to utkání začali tak, no ne začali, ale měli jsme v tom utkání hrozně moc situací, to bylo jako na kolotoči, to znamená na dolu. Hráči nebyli schopni se prostě skoncentrovat na cvičení, tak na taktiku, kterou trenér před utkání definoval. Druhá čtvrtina byla pro nás z naší strany prostě tragická, nebyli jsme schopni vlastně s hrou soupeře udělat vůbec nic. A jak tady zmínil trenérství, tak chytrý tech našeho trenéra rozhodně dotlačil naše hráče k semku tisák, k probuzení. Já bych chtěl jenom poděkovat za gratulace a za mé strany asi vše. Ještě poprosím o hráče utkání, ono se to asi nabízí. Jo, hráče utkání, rozhodně Jeremy Bovačík, který na sebe vzal zodpovědnost, kterou přesně třeba já bych se musel. Děkuju. Tak se může zeptat pana trenéra hostí, co bylo špatně při bránění Jaromíra Bohačíka? No tak, co bylo špatně? Začátek byl špatně, to jsme nechali jednoduše najet, víme, že levá ruka je silná, takže chyto se dal první 8 bodů za 4 minuty a takový hráč, když takhle začne, tak už je v pohodě a to víme, že těžko se potom zastavuje a pak přicházejí takové šťastné střely o desku, zároveň s deskou, ale to samozřejmě uplynulo už, protože jsme trošku vyhráli zónu, ale začátek, určitě začátek, protože když hráč takového kalibru dá 8 bodů v první čtvrtině, tak je to špatně. Trenéra domácích, jak bylo těžké přeorientovat se na té lavičce, když jste byl asistent a najednou hlavní kouč? Je to něčem jiné? V podstatě musím říct, že jsem se snažil dělat maximálně to, co se rovně očekává v takové situaci, takže jsem se přeorientoval poměrně rychle, snažil jsem se samozřejmě. A v čem je ta změna? Ta změna největší asi v tom, že na vás prostě leží trošku víc ten tlak. Ještě bych se zeptal, asi nemůžete moc odpovědět, nicméně vím, že se nemůžete vyjadřovat k výkonům rozhodčích, nicméně zvažujete nějaký protest třeba, protože ten výkon by přišel tak zmatený. Já si dovolím odpovědět za UBSK. My dle pravidel nesmíme vůči rozhodčím se vyjadřovat, tuším, že 48 hodin je to, nebo 24 hodin. Nicméně prostě nesmíme se vyjádřit, tak aby rozhodčí měli svůj klid. Nicméně bez ohledu na to, co se tady dneska dělo na hřišti, myslím si, že to nebylo adekvátní tomu produktu kooperativa NBL a myslím si, že ti diváci si zasloužili rozhodně víc a teďka nemyslím nic konkrétně, myslím to všeobecně a my určitě budeme žádat do vedení ligy k
tomu nějaké vyjádření, proč se takovéhle věci dějou, a myslím si, že je to škoda, protože se hrál jako super basketbal a tak, bohužel víc k tomu nemůžeme říct, protože jsme vázaní mlčenlivostí. Opava je to stejně? Opava se nebude vyjadřovat a nic s tím nebude dělat, protože to je ztráta. Tak já děkuji.